Vítám vás u dalšího videa ze hry World of Tanks a dneska se podíváme na prémiový tank FCM-50T. Možná si můžete pamatovat, že jsem ho označil jako nejvýdělečnější prémiový tank, za čímž si i nadále stojím, i když někteří jste mi u toho videa psali, že s tím nesouhlasíte, nebo že je to prostě nesmysl. Tohle to je teda osmičková hevina francouzská, která se ještě teďka dá koupit za goldy. Rozhodně doporučuji, přijde mi docela dobrá, ale tak to uvidíte asi sami podle toho, co si tu všechno ukážeme. Důležitý je taky zmínit, že tenhle ten těžký tank má omezený matchmaking maximálně mezi devítky, což je dost velká výhoda už hnedka ze začátku. No ale pojďme se podívat na dělo. No a můžeme tady vidět, že dělo je teda osmičkovýho tieru, no a rychlost palby tady máme 8 ran za minutu, což samozřejmě je hodně pěkný a s posádkou, kterou tady mám a vybavením, nabíjím 6,19. Další, co tady máme, je průbojnost. Na APčku máme 212, což mi přijde na osmičkových tierech jako docela dobrý. Samozřejmě občas může být problém mezi devítkama, ale když víme kam střílet, tak si nějak poradíme s tímhletím. No a Golda má 259, čímž teda bez problémů už probíjíme téměř cokoliv, když víme kam to střílet. Poškození je teda jenom 240, což se ale dalo očekávat vzhledem k rychlosti palby. Další, co tady máme, je přesnost, která je taky dost dobrá, protože máme 0,36, samozřejmě s dobrou posádkou a vybavením 0,33, takže opravdu přesnost dobrá, vidíte zase sami v té bitvě. No a čas zaměření 2,3, což je průměr. Tady je důležité taky zmínit, že když bychom to měli porovnat s nějakým jiným tankem, prémiovým třeba s STA2, tak ta má dost podobný dělo. Taky má tuhle tu průběhnost na HPčku 212. No ale ten rozdíl je, že to FCM-ko se nedostává mezi desítky a tím co ta STA2 dostává. Takže ten rozdíl je dost veliký v tomhle případě. No a poškození za minutu tady máme 2326, což je opravdu krásný. A můžeme tím ustřet téměř cokoliv na 8. tieru. Opravdu jakoby to poškození za minutu si myslím, že je až nadprůměrný. Další co tady máme je pancíř. HPček, který máme teda 1500, což je na těžkém tanku průměr. No a pancíř korby máme zepředu 120, z boku 80 a zezadu 80. A na věži je to vlastně dost podobný, zepředu 120, z boku 80 a zezadu 60. Ten pancíř nevypadá až tak špatně, ale nenechme se zmást, protože ve skutečnosti vás probijou téměř každou ránou. Občas se stává, že vás neprostřelí do té korby, třeba takhle pod tímhletím úhlem, když vás trefí. Spousty hráčů si myslí, že vás prostřelí, tak vás trefí prostě kamkoliv, trefí vás opravdu tady. A dingne to. Bohužel do věže vás probijou snad téměř po každý. No tak je důležité zmínit, že i když je to těžký tank, tak se chová jako střední tank. To uvidíte i v pohyblivosti a dalších parametrech. Přičemž ale HPčka to má jako hevina a dělo to má taky dost dobrý. Pojďme se podívat ale na tu pohyblivost. Určitě si někdo z vás říká, že přeci takovýhle veliký tank nemůže být až tak rychlý, aby se mohl vyrovnat střednímu tanku. Nebo aby se dal považovat vůbec za střední tank. No a když se podíváme tady, tak maximálka je 51 km za hodinu. Což by bylo docela dobrý. Tak nějak průměrný mezi středníma tankama. No ale hlavní je extrémně dobrý zrychlení. Protože překvapivě to má opravdu dost silný motor. A zároveň je to ale i docela těžký, takže pokud někoho zramujete, tak ho totálně zlikvidujete. Takže je to parádní na ramování a zároveň ta pohyblivost tam je, takže opravdu dobrá kombinace. Taky teda rychlost otáčení korby je dost dobrá. Zase tohle to všechno uvidíte nejlíp v té bitvě, co si ukážeme vlastně na konci. Pojďme si ukázat maskování a odhalování a pak si to tak nějak celkově shrneme. Když se podíváme na maskování, tak bohužel tady skoro žádný není. Což je opravdu škoda, protože s dělem, který má docela dobrou průbojnost a zároveň docela dobrou přesnost, by se dalo pěkně snipit. To vám ale tady ten tank neumožní, protože je právě tak veliký. Takže když si ho koupíte, tak musíte počítat s tím, že prostě pořád budete vidět. Můžete vědět, že ty hodnoty maskování jsou fakt nízký, i když na posádce už to maskování mám skoro hotový. No a poslední je odhalování, kde teda dohled mám 417 metrů, s tím, že v základu je 400. Což je opravdu dost pěkný, protože když byste si dali třeba
optiku skládanou, tak byste ten dohled měli opravdu parádní a mohli byste hrát toho spotera. Jediný problém tam je ta velikost toho tanku, když budete hrát na spotera. No a poslední je dosah rádia, který je teda 1016, nebo já to tady mám. No a v základu to má 750, což vám asi stačí úplně na každý mapě, takže rádio rozhodně není žádný problém. Pojďme si to ale tak teda celkově shrnout. Tenhle prémiový tank se nedá brát jako těžký tank, i když je tak označený, ale dá se brát jako střední tank, protože takový má i parametry. A když ho budeme porovnávat s ostatníma středníma tankama, tak zjistíme, že je velmi nadprůměrný. Ať už to je tím speciálním matchmakingem, nebo to je tím, že tam má aspoň nějaký pancíř, nebo to, že můžete prostě zramovat ty tanky, a stejně tak i dělo, který je opravdu dobrý. Takže když se koukáte na tady ten tank, berte to, že je to střední tank. Když chcete cvičit posádky na francouzský střední tanky, tak samozřejmě nemůžete, no. Musíte mít posádku na těžký tanky. Ale to vám je asi každému jasný. Celkově já si myslím, že tohle je opravdu výborný tank. Byl to dokonce můj první osmičkový prémiový tank, se kterým jsem vlastně vydělal spousty kreditů, když jsem potřeboval. Taky s tím mám spousty bitev. A i teďka si to občas rád zahraju, i když teďka už těch prémiáků mám strašně moc. Rozhodně ale tohleto vozidlo nedoporučuji nějakým začátečníkům, protože byste měli aspoň trochu vědět, jak ta hra funguje, mít už třeba 3-4 normální osmičky, abyste věděli, s čím se setkáváte. A potom se vám vyplatí opravdu tady ten tank koupit. A když se s ním naučíte a bude vás to s ním i bavit, tak se vám vrátí v podobě obrovského množství kreditů a fakt k tomuhle tanku se budete hodně rádi vracet. Já doufám, že se vám tohleto video líbilo, už si teďka pojeme teda ukázat nějaký ten záznam bitvy, nějaký ty povedený bitvy. No ale pokud se vám tohle video líbilo, tak dejte like, pokud se vám nelíbilo, dejte dislike. No a jestli chcete podpořit a zároveň neprošvinout žádný další video na tomhle kanále, tak dejte odběr. Taky můžete tohleto video sdílet, no já se s váma zatím loučím. Takže zatím čau.
jsou salí.